Mezi nimi se nachází mladiství, kuchařky, vedoucí, ale i malé děti, které byly nuceny opustit pohodlí svých domovů s výměnou za nesmyslné běhání po louce. Proto důrazně apelujeme na rodiče, aby si důkladně promysleli, jakou letní aktivitu zvolí právě pro svou ratolest. A pojďme na další zprávu, kterou pro vás přichystala Lucie. K Prospěcích ještě chvíli zůstaneme. Tento víkend se zde konal významný svátek. Tamní kostel zasvěcený svaté Aně slavil výročí svého posvěcení a Prasklický sbor dobrovolných hasičů zorganizoval každoroční taneční veselici ve sportovním areálu. A proto se náš reportér vypravil do terénu, aby zjistil, jak se Praskličané baví. Zatím o něm bohužel nemáme žádné informace. Pátr William Gambula rezignoval na post táborového duchovního. Co zvedlo z cesty? Více neví, jaký zpráva. A nyní už pojďme na hlavní událost. Vrátil se biblický Noé do současnosti. Obyvatelé malé peruánské vesničky vysoko v Andách si tukají na čelo. Jeden z tamních obyvatel se pustil do stavby velké dřevěné lodi, srovnatelné se zaoceánskými tankery. Připomínáme, že vesnice se nachází v nadmořské výšce asi 4000 metrů a nejbližší vzdálenost od Pacifiku je rovných 500 km. Co ho k tomu vede? Více už náš kolega Marcel. Marcel, jaký je závěr? Dobrý večer, zdravím tě z Peru. Ano, Lucie, jak jsi říkal, je to skutečně tak. Lod má v současné době délku zhruba na 200 metrů a její hmotnost se blíží 2 kilotům. Toto jsou skutečně čísla, která atakují rozměry současných největších lodí. Nejvíce neuvěřitelné na tom je, že tuto megaloď staví sám pouze za pomocí primitivních ručních nástrojů. Jeho počínání velmi nápadně připomíná příběh jistého Noema ze Starého zákona, který zachránil lidstvo a zvířstvo před potopou. Děkujeme, Marceli, a k nám do studia již přichází pan Sláček. Docent teologické fakulty Univerzity Karlovy. Nám prosím příběh do Evropy a jeho poselství. Děkuji vám, pane Rejde, pro přivítání. Já jsem vám přišel. Jeho archa do kůla. Noé na svou archu zavolal všechny
všechny zvířata, všechny druhy, vždy jenom samce i samci. Toto je takový přiblížený příběh. Pane docente, a na závěr doplníme, že podle neoficiální informace se na cestu do České republiky. Pro dnešní to od nás vše. Přejeme hezký zbytek víkendu, nejlépe strávený v televizi Bílá Holubice. Na shledanou a dobrou noc.